čusem, Milan. Darlumír. Hej, jak to máš s týma technikama bojovýma, sebeobranou a tak, ne? Hej, posluchej. Jo. Slyšíš mě? Jo. Tak ti to řeknu. Jo. Já jsem už od děcka, už jak jsem byl děcko, jsem věděl, že potřebuju bránit teritorium. Jo, jo. Že potřebuju hájit u zemi, tak já jsem hned dělal bojová umění. Co jsi dělal všechno za styly, hej? Různé styly. Ten tondo umím. Ten tondo tež, jasné. Katu, hodně katu. Co jsi dělal s tatou? Ne, katu, to jo. Se tak jmenuje, ti hned nebudu vysvětlovat také jo. Pojmy. A... Já jsou pomalejší, ne? Dobré, nech roh ty. Hej, posluchej, slyšíš mě? Ještě jsem dělal tu krav mňagu. Jo, já tež poslouchám mňagu. A jsi dorpa. Dobrý jsi. Však hej, posluchej, hej, slyšíš mě? Jo. Chceš něco vidět? Jo. Chceš vidět chvát? Jo, chci. Hej, chceš poznat, chceš vědět, jak vypneš člověka? Jo, chci. Dívej, hej, tam je můj mír, ne? Já jsem ho tam nechal, už týden tam stojí, to je jedno, nebudu rozebírat. Jasné. Hej, zajdu za mojím mírem a ho vypnu okamžitě. Ukaž. Sleduj, jak se to dělá. Hej, důležité, moment překvapení. Ukaž, jak ho překvapíš. Hej, čum. Co ty budeš na něho dělat?